Páteční ráno. Já už 3 hodiny pracuju. Petříšek teď vstal. Takže větráme. A venku sněží. Jen tak droboučce. Ale přesto. Když si napiješ, máš mi na pusu. Ano, pošimku. Po kolika letech máš vajíčko na hněličko? Je pohodně, ale asi dost syrový. Tak to... Nevím. Ještě není hotový. Není, ale bylo tam 3 minuty skoro. Po dlouhý době, ale nepovedlo se mi. Tak já ho tam dojště. No, vidíš. Neměla si čekat na ty moje housky. Hledíček si šimkal. Ale nevím, jak ho udělám. Já mám housku. Se šimkou až točím. Dneska máme bolinské špagety. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Já už to mám zašlichtěný. Ne, ty už máš špagetovou šlichtu. Větší vaše rozhodnutí vás přivede na úplné dno. No tak vidíš, tak ale zjistili jsme, že to je omyl, že to je čistý. Na prudce na 38 km. Téměř hodinou. To je Seňahu. To jo. Zjistil 39. Běž do cesty zpět na nějaký srnky. To je ještě prdlajs a ne sníh. Prdlajs, jo. No, když jsou normálně, jako když jsou zimy jako zimy, tak tady byly mantinely vysoký jako autobus. Po této cestě. Sněhový. Ale loni to nebylo. Nebylo, ale... Nic, jako je to lepší, ale... Jsme tady zvyklí na úplně jiný sníh. To se mi právě vyprávělo loni, že tady bývají tyhle ty obří. A nebyla už, jo. Sloupy sněhu. A nebylo tady nic. Tak třeba letos. Třeba jo. A třeba taky ne. Bedříšek tankuje plyn. My teďka jedeme z oslavy, kde jsme byli přát Bedříškově neteřince k narozeninám. A ještě pojedeme do Alberta na nákup, protože chceme dělat domácí vaječňák. Raz, dva, tři, zkouška mikrofonu. Máš šílený výraz. Jako Grinch. Já myslím, jako z toho usně. To taky, no. Jdeme vyrábět vaječňák. Máme žádnou hudební kulisu. Máme dál hrnci. Jsme taková chudá domácnost. Máme sponzory a sledující, tak to děláme takhle nouzově. Takže, vajíčka musím udělat. Cože? Já už ho mám v hlavě. To je hrozně jednoduchý. No. Máme rozbitý vajíčko. Budu to reklamovat. Reklamace! Takže. Mám ruce. Je to méně, ale náši. Tak na půl litru vaječňáku, 3 až 4 vejce. Podle vlasti Boriana to je 7. Teda vejce, žloutku. Jedno nebo 2 vejce. To jsou dohromady 3. Jak to? No jedno nebo 2. Co 3? Já bych to hlavně spíš neměl. Skořápky. A nebo... A co skořápky? To tam rovnou dejte střepy. Thank you.
Maňuber. 2. Co budeme dělat s těma bílkama? Asi můžeme dát kusinky třeba. 3. Čeká je moje hlava. Začínající kuřátko. To je nechutnej drink. To mu tam ještě nedávej. Já to zatím zbavuju jenom těch kolků. Nezmačkej moc ten víčko. Já s tím víčkem se dělám, jenom dávám pečné kolek. Takže takhle by to mělo být na litr. Jo? 8 vajec na litr. No na půl litru 4. Tak tím pádem to vše? Teď máme litry, co udělal dva, ne? 5, 4, 6, 8. Jo, takhle, že uděláme jenom na ty lahvičky, jo. Pro nás ne? Pro nás taky, no, ještě jsme nevyslali, co to dáme. Mm-hmm. Musíš vypít ten z toho, z Tenerife. To dneska nechci vypít, ale se ho nikam přelevu. Jenže tam je kulička. Já myslím, že to griotka schytá do něčeho jiného. Tady je pražská vodka ještě. Asi nekoupili džus. Můžeme to nalejt do tohohle. To je liter. Co? Přebytek. No co si mám dělat? Musíme zavřít nějak. Máme to jakoby lehce nedomyšlení, ale... Griotku, čo, no, tak tam přelejme griotku. Uděláme si horkou griotku, to máte moc. Že tam dáme ještě další 3-4 vejce, to je 7. A něco se prostě musí vylejt, přelejt. Ale tu pražskou vodku musí mi být půl, ne? Těžko říci. Takže teď to máme na litr. Chceme udělat litr a půl, že tam dáme ještě 2, jo? Ne, 3, 4, dobře. Jo, tak my budeme kombinovat rum s vodkou a s griotkou. To bude věčně a palečku. Vy? To bude origoš. To bude druhá kauza metanu. Hmm, tak jsem bez jednoho žloutku. 600 jenom. Kdy už to dáme? Už dávno. Už od tvého creepy pohledu. A my máme mixy. No a musíš mi došet. Já vím. Pojď to tam si dávat. Koleda, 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 koleda.
To už máme hodně bílku. Máme půl litr bílku. Čubluňk. Je fajn si hrát s embryama. To voní, jako když ty si vonila jako se dosud, jako kondenzovaný mlíko. No. To dobrý? Protože jsem hodila hodně. Tak mi podrž tu žličku. Můžeš si zítra k smření před odjezdem do Vídně udělat ten obří omelet s bílkou a jednoho žloutku. A nebo upečeme jednu obrovskou pusinku. No ale když v tom je žloutek. To nevadí. Tak ještě jeden teda. Drž mi lžicu. A držím tě lžicu. To je všechno tak ulepení. Koupili jsme to nejlevnější kondenzovaný mlíko, ale složení bylo stejný. Jako u toho nejdražšího. Jako u toho nejdražšího, že? A jelikož jsme chudá začínající skoro rodina.
Jo, platíme velký nájem. Jo. Ten tak smrdě, jo. A ještě jsem odhalil pupek na kameru, fuj. A ještě parkujeme mezi stromy. Urala. Mlíko potřebuji. Určitě. No zatím ne, dobře. Vidíme, jak to rozhodí ten rum. O, to voní. Původně na recepisu přece mlíko není, já bych ho tam s tím nedávala. No, to je zase nějaký česká nastavovačka asi. To je ještě chudší než to my. No. Tak ono zase jako podle, dle propočtu, když jsme koupili tyhle lahvičky, aby jsme měli lahvičky, tak to bude vlastně lepněji, no. Asi 80 korun půl litru. Hmm. 70 něco takovýho zase. No teď tam byl přece Božkov vaječňák za 110 korun, asi to máš odbytí. Taky. Ale natáčíme, 20%. A co si tam dáte? Teď to hlavní. Rum. Rumák. A měli bychom to teda jet mixem, takže bych to vzal tam tím. Ať se to pořádně propojí. Tím jakým? No tím ručním. Jiný nemáme. A co tím, když jiný nemáme? Rohnson na cenu. Ten je tu. Když proč se nejdřív má nasazovat tohle? A pak až se to dává do proudu. By to probíjelo, aby tě tam nezabilo. Nikdy mě napadlo, že by si to měla dát. Jdeme rumovat. Takže dvě desky na půl litru. Půl litr. Litr. Litr a půl. Jako vaječňák, víc? Hustší? No moje mamka to má vždycky úplně to, že se to táhne. Ale já nevím vlastně, jak to jako má správně být. Jako určitě ne úplně. Ale on samozřejmě, když to potom jako bude v lednici, tak to salko ještě stuhne zase. Jo, to je asi pravda, viď? No, takže bych to asi nechal takhle a to salko to ještě jako zatuhne z lednice. Tak to ochutnáme. No jasně, vytáhni panáčka. Tam jsou přímo před tebou. Jako? Tak. Ale voní. Voní hezky. A to tam mělo být původně 250 ml na půl litru. Píšou lidi, že místo 250 je lepší 200, což je podle mě fajn. Já bych tam už nic nedávala. Jaký ne, rumu tam je dost. Sladký to je dost.
Já myslím, že se nám náš první Simply... Možná je tam pejvel armů. Simple, nebo Simply. Vaječňák, pojď. Je dobrý. A tam dobře vidět. Ano. Proběhla dezinfekce lahviček. Už je máme dost. Ještě je máme trochu dost horký, já to trošku ještě promíchnu. Pardon, já jsem to nechtěl nikomu ukázat. Lahvičky vydezinfikovaný. A jdeme přelejvat. Můžeš, miláčku. Tak přelívej. Krásně to voní. Není to moc? Není, dobrý. Vezmeme to z druhé strany. Asi dobrý. Nedávej to asi úplně plný, protože aby nám to vystačilo na všechny. To je jasný, neboj. První lahvička hotová. Juuu. Domácí vaječný likér. Takhle, nebo víc? No, tak zkus takhle. Když tak už jo, můžem přidat, když někde bude mít, pokud to rozbíde, no. Když jsme si museli dát frťany. Já si myslím, že to rozbíde dost. No. Mňamka, uhaha. Třeba bude mít takový úspěch, že ho budeme vařit, teda vařit, míchat každý rok. Nikomu neprozradíme tajnou recepturu a to, co jsme do toho dali. Nakonec možná dobrý, že jsme vybrali tyhle lahvičky, ne? Jo. My jsme toho museli udělat kotel, kdybychom dělali do těch 0,75 po té matonce nebo akvele, nebo co jsi to původně myslel. To. To asi bylo jako dost snadné ještě, toho salka. No ještě asi ne, to mi prostě jenom takhle teče. Doufám teda. První nehoda. Skoro to přeteklo. Ještě otřeš pak ty lahvičky. No jistě. Plné soustředění. Tak zbyde nám? Já myslím, že jo. Já myslím, že to bude akorát. Já myslím, že něco zbyde. Tak měl vypočítaný, ale něco málo zbyde. Škoda, že nemáme placetku, mohli
nesmíš si vzít zítra na cestu. Teda, je spíš já. Ty jako řidič. Bohužel. No. Fakt, že ještě zbylo? Přicmrdemeš. A tady v tom je hodně. To tam nechám. To dostane ten nejoblíbenější člověk. Jo, babička. No tak na dva panáčky nám bylo, hele. Ale ty to všude cmrdáš. Je správný. Ani kapka na zmar nesmí přijít. Našla hodný mok. Ale počkej, tady je málo. Jak málo? Něco nedávej tam tolik. No tak je tady podstatně méně než u ostatních. Dobrý? Hm? No je to! No teď mi přijde, že je málo tady. Pořejte. Jsi ještě omeš, viď? Ty lahvičky. Jo. To není jako moc vidět. Tak. To je schválně. Dobrý, ne? Co? Další, jo. Další. Teď to máš všechno. Tak já tam zatím můžu letět ty. A ty jde ty, no. Kam to mám napít? Nevím. To je přes to divný číslo. To níž, ne? To nevadí. Co mi udělal na všechny? Ještě nejradši. Kde? Na jo. Co zelená už udal, a jak se mi to povede? Vidíte, ty opál do hlupy.
mi to trošku víc, ač jsem zakrýval tu zelenou, která už nešla dolů. To je svíčky. Vymyšleli, vej? Co? Já tě neslyším. Jsi tam něco hohňá? A jak se tam bude držet? No, tak ukážu to tady pod tím. Jak to je dlouhý, nevím. A to možná máš ličku? Ličku všechno. Teď to video bylo úplně mimo. Tam nebude nic z toho, jak jsem to kapal, ne? Blížíme se do finiše. Product. Zaposkovaný. Je to pravda. Kuk. Jsou pohledy. Tak, krásný to je. Krásný.